No není to tady špatný, dali by se sem vodit šlapky nebo takhle něco, víš co? Sokeres, more! More, sokeres, do naští pires dilino. Do pašlo skary daj, kody tu mi dilino. Jo, takhle, tak to já jsem nevěděl hubenej. Šulmán, more. Mekada na kama bohino. No dike sa vohino sarcikno čavoro kurela da mekada na kama bo mekera barek šerty. Ena tuke cileske minč. Meleske penava, halo, Meleske penava, počkej chvilku, jo, počkej. More, co ty to děláš? Jizmi kvůli tobě nevíde, poražilo by tě i s mámou, běž si někam sednout, do chyláku jeden, běž někam, do piči. More, tak co já jsem jenom tvoje konina, jo? Počural by si tátu, buzno. Už jdi do piči, more. Víš, jak říkají o mámě? Šuky minč. Šuky minč. Šuky minč. Uzený. Já. Kaštuny minč. Medálně minč. Vepřový. Já. Vymaň ven. Jdi ven, usral sis. Smrdíš, buznáte, jdi ven.